Tak jdem na to. Workshop Ber slepici a běž začínám už pár let stejným úvodem. Ani dnes nevidím důvod, proč začít jinak. Takže pokud je tady někde mezi vámi někdo, kdo přišel ze služebních důvodů, někdo, kdo si přišel dělat poznámky, aby bylo co zasunout do análů, někdo, kdo přišel fízlovat, zhánět důkazy, aby bylo možné obvinit z trestného činu, pak zastřelte se. Chvilka napětí. Nic. Super, můžeme v klidu mluvit. Smyslem workshopu Ber slepici a běž není dát přesný návod k akci, ale prezentovat jeden z možných způsobů, jak při akci uvažovat. Uvědom si a nezapomeň, že ohledání místa v našem případě soucitného činu je základní důkaz pro celé trestní řízení. Je to pro policii nenahraditelný úkon, který musí být provedený rychle. Protože čím delší úsek dělí spáchání samotného činu od ohledání místa činu, tím hůře je to proveditelné, nebo možná i nemožné. Působí tady různé počasí, povětrnostní podmínky, stopy překrývají další stopy a podobně. Abychom policii ohledání místa činu stížili, musíme je nejdřív pochopit. Haló? Můžu a nemůžu? Tak. Jaké jsou cíle ohledání místa činu? Zjistit a zhodnotit stopy, zjistit a objasnit průběh události, zjistit informace, které umožní vytvoření vyšetřovacích a operativně pátracích verzí a samozřejmě zjistit informace vedoucí k usvědčení a odhalení pachatele, k odhalení a usvědčení pachatele. Nedaří se mi to. Tak. Tak. Já to mačkám, ale nějak se nic neděje. Tak tady jsme byli. A jsme tady. Co policie potřebuje? Samozřejmě potřebuje samotné místo činu. Z toho důvodu se snažím, pokud nejde o sabotáž, přicházet a odcházet tak, aby moje přítomnost byla co nejméně znatelná nebo co nejpozději zjištěná. Potřebuje dobu trestného činu. Pro mě to znamená, že akce zveřejňuji zcela nahodile. Může se stát, že akci zveřejním po 3/4 roce, po 5 roce, po 3 měsících. Akci, která proběhla později, zveřejním dřív a naopak, prostě jak mě to úplně napadne. To znamená, že pro policii je, pokud nemá místo činu, nemá dobu trestného činu, nebo je má nepřesné, je velmi těžké prokázat, že jste v době trestného činu byli na místě trestného činu. Každá aktivita vyvolá nějakou reakci v okolí. A tato reakce po sobě může zanechat stopy. Můžou to být stopy pneumatik, stopy popáčidle, otisk boty, rozstřížený plot, rozbité nebo prázdné klece, rozbité okno, vylomené dveře, a tak dále a tak podobně. Z těchto stop se vytváří vyšetřovací verze.
Čím více stop zanecháte, tím přesnější může být vyšetřovací verze. Čím přesnější bude vyšetřovací verze, tím více jste v nebezpečí vy i vaše budoucí akce. Co potřebujete znát? Potřebujete znát cestu, potřebujete znát cíl, ke kterému jdete, potřebujete znát prostor, ve kterém se budete pohybovat a potřebujete znát situaci, která je v celém prostoru. To vám umožní zvolit vhodné prostředky, abyste toho sebou nenesli moc, nebo naopak, aby vám něco nechybělo. Platí pravidlo, že čím lépe znáš terén a situaci, tím vhodnější zvolíš prostředky. A také, že čím lépe znáš terén a situaci, tím lépe se adaptuješ na podmínky a možné krizové situace. Otázky, které byste si měli položit a měli byste si na ně také odpovědět. Jak a kudy se dostanu k místu činu? Kdo nás může vidět cestou nebo na místě činu? Jdeme někudy, kde zůstávají zřetelnější stopy? Musíme narušit nějaké překážky? A konečně, jaké stopy po nás zůstanou na místě činu? Abyste si na ty otázky mohli odpovědět, potřebujete si udělat průzkum terénu. Ten je zapotřebí, abyste dělali ve dne i v noci. Důvod je ten, že ve dne uvidíte spoustu věcí, kterých byste si v noci nevšimli. A v noci se můžete dostat blíž k objektu a pokud akci samotnou děláte v noci, tak uvidíte světla, jak to tam probíhá a podobně. Pokud si ten průzkum ve dne děláte, nejlepší je, když je to děláte v páru a když tím pádem je kluk a holka. Kluk s klukem je super, holka s holkou taky super, ale žijeme ve světě, kdy je to příliš nápadité, když jsou takhle spolu na procházce, když budete kluk a holka, obejmete se, budete se držet v náručí a mezi tím můžete dlouho a dlouho lásky plně sledovat objekt, který potom půjdete rozbít nebo z kterého půjdete odnést zvířata. Krizový bod. Může se stát, že věci nepůjdou tak, jak byste si přáli a z jakéhokoliv důvodu se rozprchnete. Abyste se nestratili, potřebujete nějaké místo, kde se setkáte. Tomu místu říkám krizový bod. Měl by to být místo, které je už z dálky rozeznatelné a ke kterému máte relativně bezpečnou cestu. Může to být příklad velká kupa hnoje, může to být z dálky viděný sloup elektrického vedení a vy si řeknete 50 metrů od něj směrem od silnice, zalehneme a tam se potkáme. Potřebujete si najít místo na vysazení a místo na parkování. Když půjdete, dejme tomu, na nějakou záchrannou akci, bude vás v autě 5, což já považuji za tyto akce pro za nejlepší počet. A všech těch 5 lidí pojede někam do vesnice, zaparkují u kostela, u nádraží nebo někde jinde. 5 lidí vyleze ven z auta, ponesou tašky, ponesou nějaký nářadí, ponesou třeba skládací žebřík,
nebo ponesou přepravky, budete velmi, velmi nápadní, věřte mi. Z toho důvodu je nejlepší, když v autě je vás pět, řidič zastaví poblíž objektu, tři lidi si vystoupí, to znamená člověk po spolujezdec po straně řidiče a dva lidé, kteří jsou vzadu u dveří, protože to je nejrychlejší, vystoupí, vezmou nářadí, které potřebujete, vezmou přepravky, vezmou tašky, poklepou na auto, auto odjede pryč, oni jdou k objektu nebo počkají na domluveném místě. Dva lidé pojedou zaparkovat, znovu nejlépe, když to bude milenecký pár kluk a holka, zaparkují, dojdou k objektu a jdete všichni do akce. Cestou zpátky to samé. Znovu by to bylo moc nápadné, kdyby pět lidí šlo někam do vesnice, někde u kostela nakládalo zvířata. Ještě ke všemu ty objekty mnohdy bývají docela smradlavé a špinavé, takže by to bylo znát. Takže dva lidé zajdou pro auto, přijedou někam k objektu na dohodnuté místo, kde budete čekat, naložíte zvířata, nastoupíte, jedete pryč. Při průzkumu si musíte všímat takových věcí, jako je třeba poškození plotu. Pokud tam bude spadlý plot, pokud bude děravý, pokud bude místy chybět, asi těžko tam bude na volno puštěný nějaký agresivní pes. V noci si zase můžete všimnout, která světla se rozsvěcí. Můžete si zkusmo projít ten objekt, abyste věděli, kudy máte jít, abyste toho rozsvítili co nejméně. Můžete také noc předtím jít a tu cestu si trochu pročistit prakem, že si to tam trochu pozhasínáte. Málo kdy to stihnou jakoby do druhého dne všechno opravit. Zpětná orientace, hodně důležité. Půjdete k objektu a budete si pamatovat cestu. Tady je strom, tady je taková ta věc, co se kácí, vždycky zapomenu, jak se to jmenuje, pomožte mi, posedy. Tady je další strom, tady je mrtvá vivisektorka a vy si to budete pamatovat tímto způsobem, ale potom budete muset utíkat pryč a zmátne vás to. Proto je dobré, když se otočíte a budete si pamatovat ty styčné body, které vám pomáhají v orientaci v tom směru, ve kterém potom budete odcházet nebo třeba i utíkat. Rozmístění hlídek, prověření vysílaček. Tak. Máme tady objekt plný mých vzpomínek. Tohle je z doby, kdy ještě byly staré bateriové klece a hodně věcí z toho objektu mě probouzí ještě dnes. Pět hal. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tady je vrátnice, tady je stará fabrika, tady je vesnice, tamhle je pole. Začneme tím, zkuste mi říct, která z těch hal si myslíte, že je nejbezpečnější proto, abyste do ní šli a sebrali tam zvířata? Tak, správně. Je to tahle hala. Důvodem je to, že je to hala, která je nejlépe krytá. Když tam před zvukem, když budete něčím svítit nebo budete fotit blesky, tahle je z nejvíc míst krytá, proto je nejbezpečnější. Tak a uděláme to tak, že do téhle haly jdeme na záchranu, bylo jich tam asi 8 nebo 9, a rozmístíme si hlídky. Tak, první hlídku dáme buď sem, nebo ji dáme sem. Tohle bylo blbý místo, takže byla tady, a tohle by bylo lepší, ale nebylo něčím krytý. Takže pokud mám hlídku tady, vidím mezi haly,
vidí po stranách a vidí tady na cestu. Druhou hlídku dáme sem. Vidí na vrátnici, vidí na fabriku, vidí sem a znovu vidí z této strany mezi haly. Třetí hlídku umístíme sem. Tohle je objekt, kam jdeme. Tady umístíme hlídku. Je to únikový bod. A důvody, proč ji tam umístíme, tak kdysi jsme před mnoha a mnoha lety, tak jsme byli na investigaci a byli jsme v hale s takzvanými brojlerovými kuřaty. Uvnitř jsem byl já a můj kolega, já jsem dělal ochranku, on natáčel. Hlídka nám oznámila, že dovnitř objektu vyjelo auto a člověk na kole, museli jsme rychle zmizet. Můj kolega byl malinko nervózní, šel 3-4 kroky přede mnou a jak spěchal a nechtěl být chycený, tak minul v plotě vystřiženou díru, kterou jsme tam měli. Zadržel jsem ho, vrátil jsem ho zpátky, začal se cpát dírou, zachytil se tam batohem, který měl na zádech, procpali jsme ho, mezi tím se auto blížilo, všechno jsme stihli, dopadlo to dobře. Z toho důvodu nechávám člověka vždycky u toho únikového bodu. První věc, která vám pomůže, abyste ten svůj únikový bod, abyste ho neminuli, je samozřejmě znovu ta zpětná orientace. Když máte únikový bod, vlezete dovnitř do toho areálu, otočte se a zapamatujte si ten svůj únikový bod v tom směru, ve kterém potom budete odcházet, nebo rychle odcházet, nebo utíkat podle nálady a postižení. Protože se může stát, že když ten svůj únikový bod minete, tak mezi vámi a tím únikovým bodem už potom někdo bude. A vám nezbýde, než různě se prohánět po areálu a nebo jít skrz toho člověka, případně skrz ty lidi. Pokud u toho únikového bodu máte tu třetí hlídku, tak na vás může případně i zakřičet tady, tady. Může vám pomoct se zvířaty, protože platí zásada, že nejdřív jsou ty zvířata a pak jdeme my. Důvod je jednoduchý. Když nás chytí, tak my máme třeba prostě nějaký drobný průser. Ale když nám seberou ty zvířata, vrátí je zpátky do toho pekla, zpátky do těch sraček, z kterých jsme je vzali. Ta zvířata jsou ve větším nebezpečí než my. Proto jdou nejdřív zvířata, ten člověk s nima pak může zmizet. Kromě toho, že vás upozorní, pomůže vám se zvířatama, může vám pomoct i přes plot, nebo vás protáhnout tou dírou, anebo může začít kamenovat ty, co za váma běží. Z toho důvodu nechávám toho třetího člověka právě na tom únikovém místě. Tým mám rozdělený do třech skupin. Využívám nejvíc ty první dvě skupiny, a to je vnitřní část týmu, který se skládá ze dvou lidí, a to je buď vyšetřovatelka nebo vyšetřovatel a stráž. Důvod, proč jsou to dva lidi. Když jdete do objektu, dva lidi si pomůžou velmi snadno. Pomůžou si přes zeď, pomůžou si vylézt do okna, pomůžou si na střechu, pomůžou si od někud vytáhnout nebo někam vytáhnout, úplně to stačí. Zároveň, pokud dva lidé musí utíkat a musí třeba prostě proběhnout oknem otevřeným, když se předtím pootevřou, tak je to mnohem rychlejší a je menší pravděpodobnost, že někoho chytí. Tři lidi to už jakoby je až moc. Dva lidi úplně stačí, takže jdeme dovnitř ve dvou lidech. Ten první člověk má
Ten první člověk sleduje stav, v jakém jsou zvířata, kde jsou zvířata, otevírá klece, zavírá klece. Pokud je to investigace, které už moc nedělám, tak fotí nebo natáčí. A ten druhý člověk kontroluje okolí. S přáteli z Rakouska jsme kdysi byli v jednom objektu, vlezli jsme dovnitř, my jsme byli dva, od nich tam byli tři lidi. Jakmile jsme vlezli dovnitř, okamžitě se mi to všechno někam rozprchlo a nevěděl jsem, kde kdo je. Když budete takhle fungovat, anebo když to nebudete mít rozdělený, tak budete mít uvnitř dva lidi a oba dva budou pozorovat zvířata. Velmi snadno k vám může někdo přijít, ani si toho všimnete, protože vám nikdo nebude kontrolovat okolí. Takhle máte zajištěný všechno. Druhá část týmu, to jsou hlídky, já jim říkám ochranný tým. Ty vám dávají jistotu, že když jste uvnitř, můžete v klidu pracovat. Zatímco ten vnitřní tým je ve větším bezprostředním nebezpečí, když se něco posere, tak je chytí. Ten ochranný tým má zase mnohem větší odpovědnost. Když jsem uvnitř, něco pokazíme, uděláme problém sobě. Když něco přehlédne ochranný tým, udělá problém svým přátelům. Třetí část týmu, tu jsem využil za celou dobu, dvakrát, třikrát, možná čtyřikrát, nevím. Je super, pokud máte mobilní tým, je to člověk, který, nemusíte nikde prostě jezdit na parkování, je to člověk, který je po celou dobu v autě, když máte dobrý vysílačky, v dosahu vysílačky, jinak třeba na čistým telefonu, záleží na tom, co je to za akci, abyste pak třeba museli ty telefony povyhazovat. A ten jezdí různě po okolí a vy, když vám akce skončí, tak jenom zavoláte, jdeme domů. A zatímco vy jdete od objektu, on už jde na místo setkání, přijdete, naložíte zvířata, nastoupíte a jedete pryč. Nauč se pohybovat v tom, v čem se budete pohybovat. Mít kuklu je jiné, než kuklu nemít. Když jsem ještě pracoval v kukle a učil jsem se v ní pohybovat, tak se v ní třeba celý den doma chodil, dělal jsem v ní všechno. Vařil jsem v ní, četl jsem v ní, cvičil jsem v ní, prostě všechno. Protože je to všechno jinak. Zároveň potřebujete vědět, co vám dovolí třeba kalhoty, které budete mít na akci, jak vysoko vám dovolí zvednout nohu. Co bunda, jak vám dovolí zvednout ruce. Batoh. Když máte batoh, potřebujete vědět, když uvidíte okno, uvidíte nějaký otvor, nebo budete mít díru v plotě, jestli vám dovolí prolézt, nebo jestli ho musíte sundat, nebo jestli se musíte nějak natočit. Takže se potřebujete naučit pohybovat v tom oblečení a s tím vybavením, které potom budete mít v samotné akci, abyste nebyli nemile překvapeni. Už se mi stalo, že jsme jednou šli a kolega, jak jsem vám to říkal před chvílí, prolízal dírou, zapletl se tam batohem. Zažil jsem taky to, že zase jiný člověk měl batoh, z toho mu koukalo páčidlo a měl problém prolíst křovím a tak dále. Tak, využívat stínu. Když jste ve stínu, jste vidět méně, když nejste ve stínu. Využívat horizontu. Když půjdete k objektu a půjdete po horizontu, jste mnohem z dálky lépe vidět, než když budete skrytí za horizontem. Využívat pozadí, to znamená zeď, živý plot, les. Čím budu blíže,
tím více se na tom pozadí, tím více s tím pozadím splývám a ztrácím se. Čím budu dále, tím lépe jsem vidět. A měkké plochy, když jdu po trávě, jsem slyšet méně, než jdu po štěrku. Jo, jednoduché věci. To přeskočíme. Pomalý klidný pohyb. Možná spíš normální klidný pohyb. Budete v areálu a budete se chtít přesunout od jednoho křoví k druhému křoví, ke stromu, mezi budovama. Pokud to budete probíhat nějakýma přískokama v nějakém rychlém tempu, je to strašně moc nápadné. Je to stejné, jako když budete stát na ulici a kolem vás rychle projede nějaký auto, okamžitě zbystříte. Když se tam bude šourat nějaká babička, ani si ji nevšimnete. Já se snažím, když jsem v areálu, když jsem v objektu, tak tam chodím normálním tempem, chodím tam klidně. Mockrát jsem měl oblečený montérky. Snažím se chodit tak, jako bych tam patřil, jako bych tam byl doma. Je to dobré i kvůli tomu, že vás nemusí vidět jenom někdo, kdo je uvnitř toho areálu, ale i někdo, kdo jde kolem. A když někdo, kdo jde kolem, uvidí, že v tom areálu prostě tam pobíháte v nějakým tempu, tak pochopí, že tam nepatříte. Když tam budete chodit normálně, tak prostě tam někdo jde. Pozorovat zprava doleva. Většinu aktivit, které děláme, tak děláme zleva doprava. Když čtete, zleva doprava. Billboardy, zleva doprava. Je to z velké části relaxační činnost. Pokud budete pozorovat zprava doleva, vyžaduje to od vás mnohem větší soustředění se. Je to namáhavější, bude vás to méně uspávat. Je to dobré pro hlídky a je to dobré i pro ten vnitřní tým. Pozorovat zprava doleva, klidně si to vyzkoušejte. Vizuální komunikace. Nemluv, když nemusíš. K tomu je dobré mít alespoň pár věcí. Mnohdy ani mluvit nelze, protože tam někdo poblíž může být. A umět alespoň pár základních věcí. Nemusíte se toho učit všechno, ale jednoduchý. Když udělám takhle, stůj. Když udělám takhle, pojď. Když udělám takhle, dolů. Když udělám takhle, nahoru. Když udělám takhle, pryč. Po vniknutí do objektu vám doporučuji stáhnout se a chvíli počkat. Dostanete se dovnitř dveřma, dostanete se dovnitř oknem, dostanete se dovnitř přes střechu nebo se dostanete podlahou. Každým z těch způsobů jsem se do nějakého objektu někdy dostal. Ale může se stát, že ten objekt je zajištěný a vy tam něco spustíte. Takže dostanete se dovnitř do objektu, pokud jste tam poprvé, neznáte to, stáhnete se někam do bezpečí, počkáte 10-15 minut, pokud se nic neděje, můžete jít dovnitř. Zvyknout si na prostředí. Když jsem v nějakém objektu poprvé, dostanu se dovnitř, tak pokleknu a nejprve nechám zvyknout svoje oči na světelné podmínky, které v tom objektu jsou. Poslouchám a učím se zvuky. Snažím se nadechnout ten objekt. Hodně lidem to pomáhá i kvůli nervozitě. Projít objekt. Když procházíte objekt, procházejte jej buď vždycky jeden člověk,
a ostatní ať zůstanou na pevně určených místech, anebo jej procházejte společně. Vnitřní tým, dva lidé, procházejte buď ve dvou, anebo jeden člověk a druhý ať zůstane na určitém místě. Důvod je jednoduchý. Pokud se vlezete dovnitř a teď se tam různě rozprchnete a nevíte, kde kdo je, a někde se rozsvítí světlo, ozvou se kroky, zakašlání, uprdnutí, tak vy nikdy nevíte, jestli je to problém, anebo jestli je to kolega nebo kolegyně. Když jste společně, anebo víte, kde ten člověk je, a uslyšíte zakašlání, uslyšíte kroky, rozsvítí se světlo, tak vždycky víte, je to problém a musí jít pryč. Připravit únikové body na různých místech budovy, když je to možné. Ne, vždycky to jde. Dostanete se dovnitř jedním oknem, otevřete si vrata na druhé straně budovy, pootevřete si okno, které tam mají v kanceláři. Máte tři únikové trasy. Pokud máte jenom jednu únikovou trasu a někdo se dostane mezi vás a mezi místo, které musíte odejít, máte problém. Buď musíte jít přes toho člověka, anebo tam zůstanete. Takže pokud to lze, pokud to jde, pokud to umožňuje situace a umožňuje to objekt, připravte si různé únikové body. Já jsem to kdysi u jednoho dělával i tak, že jsme u dveří, kterýma jsme věděli, že chodí dovnitř, tak ty jsme zatrasili třeba přepravkama. Ono se to nezdá, ale i 2-3 vteřiny v určité situaci vám můžou hodně pomoci. Hlídat spojení. Do vysílaček platí pravidlo nemluv, když nemusíš a mluv co nejméně. Ale hlídat spojení si potřebujete. My nemáme jakoby moc dobrý vybavení, protože moc jakoby na tom, co děláme, jsme nevyrejžovali, takže máme poměrně levné vysílačky. A když vlezete dovnitř do objektu, může se vám velmi snadno stát, že v určité části určitého objektu najednou neuslyšíte buď jednu hlídku, nebo dvě, nebo neuslyšíte žádnou. Nepotřebujete, aby ty hlídky se tam neustále prostě ozývaly, aby volali, co se děje, už jste tam dlouho, už půjdete ven, Franto, kolem jede auto, i tohle jsem zažil, jo. Takže platí pravidlo, my máme vysílačky a lidi, kteří jsou s nima spojeni, máme očíslovaný, vnitřní tým jsme dva, já mám nulu, což znamená, že sice mám vysílačku, ale mám jenom, abych poslouchal, nemám ji vůbec, ní nekomunikuji. Vedle sebe mám druhýho člověka, ten má číslo 1. A hlídky jsou v ideálním případě 2, 3, 4. Jednička v nějakých intervalech anebo při nějakých přesunech hlídá spojení. Například 1-1, zelená-zelená. Opakujeme to dvakrát pro jistotu, aby to vždycky bylo srozumitelné a protože ne všechno musí být slyšet, takže 1-1, zelená-zelená. Ozve se mi 1 hlídka, 2-2, zelená-zelená. 3-3, zelená-zelená, 4-4, zelená-zelená. Vím, že slyším všechny a vím, že je všechno v pořádku, protože mi dali zelenou. Princip semaforu. Dají mi zelenou, všechno v pořádku. Dají mi oranžovou, může být nějaký problém. Pro mě to znamená, přestávám dělat hluk, přestávám fotit, aby nebyly blesky a třeba se i stahuju k místu, odkud potom můžeme rychle zmizet. Červená znamená zmizte pryč.
Někdo vjel do objektu, něco se děje, zmizte pryč. A Fialová, no tak to jsou švestky, jedou policajti. Tak. Vybavení, všechno má své místo. Takže. Tady mám vysílačku, tady mám rukavice. Tady mám čelovku, tady mám monokulár, tady mám třeba páčidla. Když si potřebuji zjistit, že to mám u sebe, když třeba odcházíme z objektu, jestli jsem něco nezapomněl, udělám to jednoduše. A vím, že mám všechno. Pokud budu mít jednou čelovku tady, jednou ji budu mít tady, jednou ji budu mít nacpanou s rukavicema, budu mít ty věci různým způsobem, budu ztrácet strašně moc času a je tu velká pravděpodobnost, že někde něco zapomenu. Jo, počkej, ještě kukla. Kde, kam jsem ji dal? A čelovka? Jo, nemám, do prdele, jo, mám, dobrý. Jo? Takže všechno má své místo. Otevřít, zavřít, zajistit. Tohle platí hlavně při investigacích, při záchranách. To moc nepoužívám, protože máme minimum vybavení. Ale když jsem ještě chodil na investigace, tak nosil jsem podobný batoh. V tom batohu kamera, foťák, světlo. A měl to na zádech kolega, tedy moje stráž, a také měl s sebou nářadí, které jsme potřebovali. Páčidlo, nůžky na plot, prostě to, co se zrovna potřebovalo. Pokud něco z toho potřebuju já od toho člověka si vzít, tak mu poklepu na rameno, tím ho upozorním, že si něco beru, otevřu, vezmu si foťák, zavřu, poklepu mu na rameno a tím dám znamení, že jsem ukončil operaci. Jo, že jsem to ukončil. Použiju foťák, znovu poklepu mu na rameno, otevřu, vložím foťák, vezmu si třeba kameru, zavřu, poklepu mu na rameno. Je to mnohem lepší než to, co jsem viděl mnohokrát, jak mimo, hlavně mimo Českou republiku, že někdo fotí nebo natáčí, položí si to na zem, používá tu věc, pak položí něco jiného, teď si sundá rukavice, dá si je sem. A potom, když musíte rychle zmizet pryč, tak je tu velká pravděpodobnost toho, že něco tam zapomenete, protože to cpete do ruk, mám ještě tohle. Tak to jste připraveni vždycky na nejrychlejší odchod. Protože vždycky máte naprostou většinu toho vybavení zajištěného a máte ho pod kontrolou. Máte něco v ruce a všechno ostatní je v báglu. Vybavení, které bych vám doporučil. Samozřejmě podle situace. Tak určitě chrániče na kolena. Důvod je jednoduchý. Budete muset jít rychle k zemi, všude samý beton. A už stačí jenom, když rychle poklaknete na ten beton a budete mít holý koleno. Bolí to, můžete se zranit. Ty chrániče tomu pomůžou. Seskakujete z plotu, seskakujete z nějaké střechy, seskakujete z nějaké zdi, dopadnete, chrániče na kolena vám můžou pomoct od zranění. Bandáž na kotníky, protože ten terén, ve kterém se pohybujeme, není moc super a zranění kotníků bývá i relativně časté. Můžete zapadnout do nějaké díry, jdete přes čerstvě rozoraný pole, jsou tam různé blbosti rozházené těma místama, kterýma jdete. Bandáž na kotníky doporučuju. Červené světlo.
Protože červené světlo je ve tmě méně vidět. Bílé světlo rozsvítíte, vidíte daleko, ale z dálky jste vidět i vy. Červené světlo, když budete mít, umožní vám, že když si ho zakryjete, půjdete do pokleku, když budete chtít nahlídnout oknem dovnitř do nějakého objektu, celkově, když ho budete chtít použít i třeba uvnitř toho objektu, tak bílé světlo působí mezi zvířatama mnohem větší paniku než červené. Jo, to platí třeba u prasat. Ještě je super zelené světlo. Takže nepoužívat bílé světlo, červené nebo zelené. Komunikace volné ruce bond, to se týká vysílačky. Tak jo, tady mám foťák, tady mám vysílačku. A tohle je bond. Pro mě je dobré v tom, že když si ho dám do ucha, já se tady teďka nebudu úplně nastavovat, tak mám jedno ucho na komunikaci a druhé ucho mi hlídá okolí. Nestratím s ním vnímání. To, co u vysílaček používám, je zmáčkni a mluv. Nejsem fanda do toho, aby se používali takový ty mikrofony, které jsou aktivované hlasem. Jo, protože vy do toho promluvíte, jste uvnitř objektu a někdo z hlídky tam uslyší jenom blablabla nebo nějaký šumění a hned bude prostě tady to. Tohle zmáčkni a mluv je nejlepší, protože máte pod kontrolou to mluvení. Hodně lidí má s tím moc neumí mluvit, takže u vysílačky je důležité, abyste ji měli vejš. Když je špatný signál, třeba ji i zvedněte v nějakém předpokládaném směru, protože je důležitá ta anténka. Není dobrý, a viděl jsem to mnohokrát, strčit si to do kapsy, strčit si vysílačku do kapsy a pak si ještě dřepnout. Jo, to je docela blbý prospojení. Takže bond. Nehlučné nářadí. Tak, páčidlo je z kovu. Nůžky na plech jsou z kovu. Teda nůžky na plech na plot jsou z kovu. Kombinačky, cokoliv budete potřebovat. Sekera. Všechno je to kovové. Obalte si to nějakou páskou, kobercovou nebo jakoukoliv jinou, abyste trochu zabránili tomu hluku. Pokud to máte v nějakém batůžku, asi nejlepší věc na nošení nářadí za celou dobu, co jsem používal, tak bylo takový na koloběžky. Takhle pás a tady dávali koloběžku, stalo mi to asi 10 korun a to nářadí se tam krásně vešlo. Za prvý obalený tou páskou a ještě tam bylo omotaný ručníkem. Jo? Vyzkoušejte si to i tak, že když si to nářadí oblečete, když to nářadí budete mít na zádech, když ho budete mít u sebe, poskočte si. Zkuste to dělat i před tou akcí samotnou, abyste věděli, že necinkáte a podobně. Což mi připomíná, určitě si neberte šustákovou bundu nebo něco podobného. Vhodný batoh. Vhodný batoh je ten, který vám co nejméně překáží v pohybu. Vhodný batoh je ten, který je pevný. Vhodný batoh, to jsou například, ještě by vám měl umožnit třeba pevnější přepásání při těle, aby vám tolik jakoby nelítal. A hlavně je to vhodný batoh je ten, s kterým se umíte dobře pohybovat a který znáte. Monokulár.
Prohlídky, když je to zapotřebí, tak ty používají obyčejný dalekohled, nějaký, který umí dobře pracovat se zbytkovým světlem. Já nejsem fanda nočního vidění, protože když máte noční vidění, dáte to dolů, tak to oko si prostě musí zbytečně dlouho zvykat. Monokuláry jsou dobrý, protože jste uvnitř toho objektu a nějakých 50-30 metrů od vás něco zaznamenáte, když se podíváte tím monokulárem, přiblížíte si to, nezabere vám moc místa a je to jenom jedno oko, to druhé může pořád zůstávat v pozornosti. Vlhké kapesníčky, tak to je hlavně pro ten případ, že se třeba něco pokazí a vy už jdete na vlak nebo jdete na autobus, tak abyste nebyli moc zamazaní, tak se můžete těma vlhkýma kapesničkama otřít od hlíny, od prachu, od všech sraček, které jste v těch objektech prolézali, protože je tam opravdu hodně. Multifunkční šátek. Tak, já už dlouho nepoužívám kuklu, ve Španělsku tam používají trička, podle mě je nejlepší tenhle multifunkční šátek. Mám ho celou dobu takhle, pokud si chci krýt obličej. A je to zase jenom šátek. Hodinky. Hodinky jsou dobrý jak pro lidi, kteří jsou na hlídce, protože jim ten čas běží jinak než tomu vnitřnímu týmu. Ten tam má nějaké aktivity. Prolízá, hledá cesty, bere zvířata nebo něco fotí a podobně. Těm lidem, kteří jsou venku, ten čas běží jinak, aby se jim nezdálo, že je to moc dlouhý, je dobrý, když mají hodinky. Stejně tak jsou hodinky dobrý, když víte, jak tam chodí strážný a podíváte se, říkáte, jo, ještě 11 minut a půjde na obchůzku, počkáme. Už by měl jít. Krabička. Já jsem to neměl nazvat poslední pomocí. O, to je jedno. Tak je dobrý, když u sebe máte nějaký peníze, 2, 3, 4 stovky. V případě, že se rozprchnete, nebudete se moc dostat k autu, můžete použít na zavolání někomu, aby pro vás přijel, nebo co s vámi je. Můžete použít na jízdenku vlakem, autobusem a podobně. Nějaké doklady, protože když vás zastaví policie a vy nebudete mít doklady, bude to zbytečné zdržování, takže je dobré nějaké u sebe mít. A lékárnička, nebo ještě lépe někdo, kdo má nějaký zdravotnický kurz a uměl by vám pomoct v případě, že bude nějaký problém. Nejčastěji to můžou být řezné, tržné rány, vyvrknutý kotník, nějaká zlomenina nebo něco podobného. Záleží na tom, co děláte, odkud padáte, nebo kam skáčete, nebo kam jste šlápli. Doporučení, žádné mobily, jednoduché. Klíče od auta. Pokud máte dvoje klíče od auta, super. Pokud máte jedny klíče od auta, není dobré, aby si nechával člověk, který jde dovnitř do objektu, protože tam je daleko větší šance, že tenhle ten člověk bude zajištěný a bude někam odvedený i s klíčema a vy tam budete chodit po okolí anebo budete pochodovat někam na vlak. Takže pokud máte jenom jedny klíče, nechte je někde třeba pod pneumatikou auta nebo je dejte člověku, který je venku, na hlídce, nenechávejte je těm, kteří jsou uvnitř toho objektu. Nepodceňujte chlad, nepodceňujte únavu. Když vám bude zima, když budete moc unavení,
vaše pozornost bude oslabená a máte v daleko větší sklon k panice. Byli jsme v jednom objektu, uvnitř jsme byli dva, já a můj kolega. A můj kolega ten den byl v práci a měl poměrně náročnou práci, poté stěhoval, a protože nesnesl pocit, že by akce měla být odložena a ty zvířata by tam měly být třeba ještě den, dva dny nebo týden, tak prostě jsme šli a byl tedy hodně unavený. Byli jsme uvnitř toho objektu a byl to objekt, kde byla možná jenom jedna možnost, kudy odejít. Nebyl tam žádná jiná možnost, měli jsme jenom jeden únikový bod a ten byl skrz hlavní dveře. A když jsme byli v té hale, byli jsme uprostřed té haly, což znamená, ty haly jsou hodně velký, tak byli jsme hluboko, zavolala nám hlídka, že dovnitř vjeli policajti. Naštěstí jsme měli hlídku na dobrém místě, ten člověk ležel přímo na vrátnici, na střeše vrátnice. A můj kolega spanikařil a začal mě cpát dovnitř tou uličkou mezi klecema, tam, kde jsme neměli žádnou možnost úniku. A já jsem ho cpal na druhou stranu ven, aby jsme mohli zmizet. Vycpal jsem ho tou uličkou a on mi vběhl do vedlejší uličky. Chytil jsem ho, vyběhli jsme ven, běželi jsme k plotu a za náma takhle už prostě světla auta. Podotýkám, že to byl zkušený člověk a tady prostě pod vlivem té únavy a všeho, co v něm bylo, tak spanikařil a jednal velmi iracionálně. Myslet před akcí, to se týká třeba i toho odpočinku a uznávám, že tady tohleto, že teď se asi spousta lidí, kteří mě znají blíž, smějí, protože já chodím hodně přes únavu a Lukáš v současné době taky. Ale myslet před akcí znamená třeba prostě být odpočinutý a mít dobrou přípravu. Myslet při akci a myslet i po akci, protože ta akce končí teprve tehdy, když jsou všechna zvířata v bezpečí. Nekončí, když jste opustili objekt, ale teprve tehdy, když jsou ta zvířata už v bezpečí, jsou v nových domovech, u lidí, který je nepodříznou nebo jim nerozlučou hlavy. Studujte. Studujte etologii, tedy nauku o chování zvířat, abyste věděli, jak se mezi nimi pohybovat a čeho si všímat. Abyste věděli, která zvířata panikaří víc, která panikaří méně, jak spolu komunikují, protože potom mnohdy už podle zvuku poznáte, co se bude dít dál, jak ta zvířata na sebe upozorní. Moc to není poznat v drůbežárnách, kde to hodně řve, ale tohle to se třeba hodí hodně v porodnách prasnic nebo obecně v prasečácích. Studujte kriminalistiku. Ať už je to ohledání místa činu, ať jsou to různé způsoby vyšetřování, taktika výslechu a tak dále a tak podobně. A hlavně studujte sebe, abyste znali svoje přednosti, abyste znali i svoje handicapy. Například můj handicap je moje noha. Mám tam 12 šroubů, což znamená, že si nemůžu tolik dovolit, když třeba jdeme přes čerstvě rozorané pole a jsou tam ty obrovské hroudy, musím dávat velký pozor a potom třeba dva dny se moc jakoby nepohybuju. Stejně tak, když přelézám třeba i nízký plot, tak je to mnohdy spíš taková legrační akrobacie, protože se na tom kotníku nevytočím. Musel jsem se s tím naučit fungovat. Je to můj handicap, já jsem si ho vědom. Můžete mít jiný handicap. Třeba zrovna ta panika. Nejčastější chyby, s kterými jsem se setkal. Děkuji vám, mladý bousatý muži. Soustředění se na určitou věc tak silně, že jsou všechny ostatní vymazány. Příklad. Díváte se na film, ten film je úžasný, baví vás, natolik vás zaujal, že si ani nevšimnete, že vedle vás se posadil někdo jiný, partner, partnerka,
co je mi potom, a začal jíst bramburky, aby neslyšíte, jak křupou. Stejně tak se může stát, třeba, že budete mít hlídku a tak usilovně se budete soustředit na tu svou část, na to, abyste zaznamenali každý pohyb, každou změnu mezi tímto objektem, prostorem mezi nimi, budete se tak na to soustředit, že přesleknete, že 5 metrů za váma někdo jde. Nízká frustrační tolerance. Tak, taky častý. Může se stát, že něco zapomenete. Může se stát, že věci nepůjdou tak, jak byste chtěli. Může se stát, že se pohádáte. A pokud máte nízkou frustrační toleranci, ovlivní to všechno tu akci samotnou. Dejme tomu, jedete a začnete se o něčem bavit a zažil jsem tady tohleto a pustíte se do hádky, jak to tenkrát bylo a co se tenkrát posralo a kdo za to může. Ve výsledku jdete dovnitř objektu a venku máte člověka, který místo toho, aby vám dával jistotu, aby vám dal bezpečí, aby dobře a kvalitně kontroloval okolí, máte někoho, komu táhne hlavou kurva, co si ten zmrt o sobě myslí, tohle mi říct. Nikdo nemá 100%. Půjdete do akce, bude to vaše poprvé. A budete v té akci se zkušenějšíma lidma, třeba i se mnou. A něčeho si všimnete. A řeknete si, a nechám to bejt, jako to. Oni by si všimli, kolesár by si toho všiml, to jako to. Může se stát, že si toho nevšimnu. Může se stát, že si toho nevšimne nikdo z nás ostatních. A že si toho všimnete jenom vy. A možná právě proto, že jste tam poprvé a že hodně lidí, když jdou poprvé, tak jsou všímavější než po čase. Řekněte to. Může to být důležité. Pokud se vám ti lidé, co jsou s vámi, budou říkat takové ty věci, a jo, jasný, prosím tě, jakoby uklidni se nebo něco podobného, no tak víte, že vaši kolegové jsou debilové. Pokud mají rozum, tak to ocení a budou rádi, že tam mají někoho, kdo si všímá. Protože to, co opravdu nechcete při akci, tak nechcete, aby lidé, kteří jsou tam s vámi, byli pro vás přítěží. Aby nevěděli, co mají dělat, aby nebyli samostatní. Pokud tam máte samostatného člověka, staráte se o sebe. Jednou jsme museli mizet z jednoho objektu, měli jsme tam člověka, který tam byl poprvý, byl na hlídce a už tam prostě dojeli Antony prostě a už tam pročesávali kolem. A já jsem šel k tomuhle člověku a on mi chtěl vstávat, někam běžet a něco podobného dělat. Takže jsem ho udržel při zemi, zůstali jsme v klidu, stahovali jsme se pomaličku. Mimochodem, pokud se vám něco takového stane, je dobrý, ano, tohle to bývá spíš v samostatném workshopu, ale takové káno. Když se budete pohybovat směrem od toho objektu tak, abyste jej viděli, třeba neplížit se, že se otočíte a plížíte se pryč jakoby ve směru pohledu od toho objektu, ale spíš jdete jako kraby. Jo, to znamená, vy zůstáváte u zemi a pořád sledujete ten možný zdroj nebezpečí. S tímhle člověkem byl ten problém ten, že já jsem se musel nejen starat o to, aby neobjevili mě, ale musel jsem se starat ještě o to, aby neobjevili jeho. Ještě se chtěl rozběhnout někam, že kdyby tam běžel, tak nemá žádnou cestu zpátky, protože tam byla strž. Nedodržování pravidel, spoléhání se na štěstí. Tak jeden čas jsem měl asi 5 týmů najednou a jeden z těch týmů, já jsem jim říkal pitbull tým, protože jednou, když nám to nešlo oknem, tak jsme rozloukli zeď. A byli to prostě jako by lidi, kteří byli prostě chtěli do toho šli, prostě nevydrželi chviličku, aby se vlastně odkládala nějaká akce a podobně.
Ale měli jsme za sebou několik akcí, které probíhaly naprosto perfektně, byly naprosto bez problémů. A už ty akce začínaly odbývat. Přípravu na ty akce, sebe, všechno. A říkali mi vždycky, Míšo, my si myslíme, že nad náma je nějaká ochranná ruka, že nás něco prostě chrání. Spoléhali se na štěstí. Pak jsme měli průser a velmi, velmi spanikařili, protože vyskočili z určitého módu. Přestali dodržovat pravidla, přestali se hlídat, přestali kontrolovat okolí a o to více byli překvapeni, když nastal problém. A to je moje oblíbená část. Týká se to všeho, o čem jsem teď mluvil. Všechno může být jinak. Mám rád. Může se stát, že se změní situace v areálu. Někam jste chodili a bylo to super. Já třeba jsem někam šel a když to šlo, tak jsem si tam prohlídl kanceláře. Jeden čas jsem se bavil tím, že jsem jim přestavoval nábytek nebo jsem jim různě schovával nějaké věci, ale velmi decentně. A když třeba to šlo, tak jsem vzal i klíče. Což bylo perfektní, protože jsem měl potom několik objektů a to jsem přišel, odemknul jsem si a zase jsem za sebou zavřel a moc se mi to líbilo. Ale v tom objektu se může změnit situace, nejenom v tom, že tam najednou někdo přijede. Může to být i v tom, že místo, kam jste přišli, otevřeli dveře a vlezli třeba do porodny prasnic, tak najednou babiže zainvestuje a všechno je jinak. Najednou jsou tam kamery, místo vrátného, který byl většinu času na vrátnici, díval se na televizi, vylezl ven jenom, aby si zakouřil, tak je tam bezpečnostní agentura, která rozmístila po objektu čipy a strážní v nějakých intervalech chodí a na ty čipy prostě přikládají ten nesmysl, co mají. A všechno je hned jinak. Může vám selhat vybavení. Jak říkám, máme levné vysílačky, stalo se nám, že nám nějaká přestala fungovat, nebo nějaké spolu nechtějí komunikovat, nebo někoho neslyšíte, nebo něco zapomenete, co byste potřebovali. A může vám selhat lidský faktor. Teď nemluvím o tom, že někdo může spanikařit, ale někdo vám může nepřijít. A nebo nebudete mít správný počet lidí, vhodný počet lidí pro akci, kterou děláte. Mluvil jsem o tom, že já za současné době za nejlepší počet lidí pro akci považuji 5 lidí. Je to akorát to, co se vejde do auta, 2 lidi můžou jít dovnitř, můžou si navzájem pomoct přes zeď, do okna, jako vytáhnout se na střechu, cokoliv. 3 lidi, když je dobře rozmístíte, dokážou relativně dobře pokrýt prostor jako hlídky. Ale za poslední 3 roky, tak jsme v 5 lidech nebyli ani jednou. Byli jsme 4, byli jsme 3. Několikrát jsme s Lukášem na záchranu šli sami. Všechny tyhle věci musíte přizpůsobit ty situace. Všechny tyhle věci musíte se tomu prostě přizpůsobit. Svět není podle, protože svět není podle Ramba. Viděl někdo z vás Ramba, když uteče z policejní stanice, vběhne do lesa? A v tom velikánském lese na začátku, tak ho tam hledá asi 6 nebo 7 šerifů a Rambo udělá pastičky. V tom velikém lese on udělá pastičku a ten šerif zrovna na to místo, kde ten Rambo udělal pastičku, v tom velikém lese šlápne. On ji tam tu pastičku najde. Tak bohužel takhle to nefunguje. To, co vám může pomoci, když je všechno jinak, je, když se seznámíte s riziky.
jaká jsou možná rizika toho, co se stane. Můžou mě chytit. OK. Co se stane, když z rohu tamté budovy teď někdo vyjde a všechny hlídky ho přehlídnou? Stalo se mi to na jedné kožešinové farmě. Byl jsem mezi klecema, poklekl jsem dolů a na druhé straně ob jednu uličku jsem viděl nohy nějaké paní, která tam zrovna krmila. Moje hlídky to přehlídly, protože ten terén byl špatný a špatně se to pokrývalo. Seznamte se s možnými riziky. Když budete vědět, řeknete si, co udělám, když za tamtí rohem teď někdo přijde. Pokud si to představíte, už se kolem sebe rozhlédnete a řeknete si, jo, půjdu tamhle, ne, půjdu tamhle. A nebo si najdete lepší místo pro to, kde budete. A tu nově vzniklou situaci, kde je všechno jinak, musíte akceptovat a musíte se na ní adaptovat. Pokud se přesto dostanete do kontaktu s policií, nepovídejte si s nimi. Pamatujte si, že nejdřív vás můžou dlouhodobě monitorovat, shromažďovat informace a pak teprve zadržet. Je nesmysl, proč by, jo, tamhle to někdo udělal a hned pro vás jedou. Proč by to dělali? Pamatujte si, že policie může použít nelegální způsob získání informací a teprve tyto informace poté k získání nějakých legálních důkazů. Můžete mít odposlech tam, kde by neměl být. Pamatujte si, že nikdy nevíte, kolik toho policie ví a kolik se toho doví. Nevíte, jaké mají důkazy, jaké mají svědky a nevíte, jaké ještě získají. A hlavně to, co řeknete, může být interpretováno různým způsobem a v různých souvislostech. Ne tak, jak vy si to říkáte, nebo tak, jak chcete, aby to bylo vnímáno. Platí jedno základní pravidlo. Nikdo není povinen vydat sám sebe. Velmi snadno můžete říct něco, co poškodí ať už vás nebo někoho jiného. Třeba když se rozhodnete, že budete obchodovat s nějakýma malýma pravdama, řeknete si, to je maličkost. Viděl jste toho člověka tam a tam? Jo, tak když řeknu, že jo, tak tam vlastně o nic nejde, jako by prostě byl tom tam. Jenomže potom bude souhrn různých informací a ta vaše k tomu může přispět, že se ta celá situace zhorší. Pokud už budete u výslechu a pokud třeba ucítíte, že je toho na vás moc, prostě přestaňte reagovat. Třeba i usněte, když to zvládnete. Při pohledu zpátky do doby, kdy jsem ještě organizoval demonstrace, dělal investigace, více vystupoval na veřejnosti a obecně více komunikoval s lidmi, vím, že jsou některé věci, které jsem měl udělat jinak a které bych dnes udělal jinak. Jsou lidé, s nimiž bych nemluvil, organizace, s nimiž bych nespolupracoval, protože mít společné téma neznamená to, že chcete a bojujete za stejný nebo za podobný svět. Jsem přesvědčený, že hnutí za osvobození zvířat by bylo mnohem dále, pokud by šlo cestou osvobození zvířat. A jsem přesvědčený, že pokud hnutí za osvobození zvířat nebude součástí hnutí za osvobození života, ať už to bude slepice, konvalinka, strom, kámen, voda v potoce, tak bude dýchavičné a belhavé.
webové stránky, mailová adresa, nepište mi na Facebook a hezký zbytek dne.